znal, byli fakt fajn. Tak co bych povídal, o bože, snad chci tvoji realitu, ale Bůh není pán. A tak se ptám, cože, hodinu k hodině hodně, ale otázky nejsou to pravý, takže já místo praní ve škole musel poslouchat věci, ze kterých šlo na mě sraní. A tak jsem poprvé slyšel lež a teď už vím, o co šlo, co slyšet chceš, ale taky mi to chvíli trvalo, než mi to opravdu došlo. Tak tak si říkám s klukama, jak tady ležím, že to byl teda pěkně skurvenej režim. Tohle to taky není žádná zlatá, takže nevím, co s tím, tak nevím. Pak přišly holky, taky flašky, kořky, to bylo dobrý, ale pak do toho přišly drogy. Řekli jsme si, kluci, to už jsme se tenkrát znali, docela dobrý hoši, trochu jsme na všechno srali, tak jsme si trochu posrali život, ale kdo by plakal, když musíme najít důvod našeho bytí. I když je to občas opravdu zblití, to je jedno, v jaký době otevřenej sám k sobě. Dořekli jsme si s klukama, taky jsme si prošli všema těma kecama. Takže čau, stále hledáme štěstí. Děkujem, dobrý večer.